všechny přivítat zase v tom covidovém režimu, to znamená vzhledem k tomu, že vláda vyhlásila nouzový stav, tak zastupitelstvo probíhá tak, jak probíhá. Řekl bych, že v té době už vlastně standardně. Chtěl bych upozornit, že celé jednání se nahrává a proto je třeba, aby každý, kdo bude chtít hovořit, hovořil na mikrofon. V případě, že se někdo přihlásil k distanční účasti, což nemám tu zprávu, kterou tady budu recitovat, takže nemáme nikoho přihlášeného na distanční účast. Pokud některý člen zastupitelstva požaduje, aby bylo doslovně to jeho vystoupení zachyceno, tak nech na to prosím předem upozorní. Návrhy usnesení a pozměňující návrhy podávajte nejprve ústně a pak písemně až do formulářích návrhovému výboru. A rovněž všechny interpelace podávajte písemně na zelených formulářích požadovat konkrétní osobu, odbor, komisi nebo výbor. Potřebné formuláře máte na stolcích a případně si můžete vyzvednout další prezentace. Občané, kteří mají zájem přihlásit se do diskuze, poprosím, aby v souhodu s jednacím řádem dokázali místní příslušnost městské části u pracovnic organizačního. Přihlášku do diskuze k projednávaným bodům programu podávají občané dne v souhledě s platným jednacím řádem písemně na formuláři, který je rovněž v dispozici u prezence a u návrhového výboru. Vyplněnou přihlášku občané předají před projednáním příslušného bodu návrhovému výboru. Konstatuji, že jsme usnášení schopní, ti, kteří zde nejsou, jsou řádně omluveni. Z důvodu ověření mandátu nového člena zastupitelstva pana Romana Michla je nutné, abychom zvolili mandátový výbor. Ten pracuje v souladu s jednacím řádem ve složení zvoleném na ustavujícím jednání zastupitelstva. To znamená předseda pan zastupitel Praus, dále členové pan zastupitel Hrdlička a pan zastupitel Vávra. A vzhledem k tomu, že tady pan Michal Prošek je nemocen, tak bychom zvolili zastupujícího tajemníka výboru paní Hanu Newton. V tuto chvíli bych tedy dal hlasovat o takovémto složení toho mandátového výboru, včetně tajemnice nové, o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Tak, přijato jednomyslně, děkuji. V tuto chvíli bych poprosil, aby členové mandátového výboru ověřili v souladu s paragrafem 46 a 53 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstva po platném znění tyto dokumenty. Zápis o výsledku voleb do zastupitelstva obce ze dne 7.10.2018 a osvědčení o zvolení ze člena zastupitelstva vydané radou městské části. Ve chvíli, kdy tak výbor činí, tak přikročíme ke složení slibu. Dobrý den,
všechny tady vítám a přečtu vám závěr mandátového výboru. Takže, vážené dámy a pánové, mandátový výbor zkontroloval zápis o výsledku voleb do zastupitelstva městské části Praha 13 ze dne 7.10.2018 a potvrzuje, že náhradníkem volební strany, která zaznamenala zánik mandátu, je pan Roman Michl. Mandátový výbor konstatuje zánik mandátu členky zastupitelstva městské části Praha 13 podle paragrafu 5 odstavec 2 bod B zákona číslo 495/2001 sbírky o volbách do zastupitelstva obcí v platném znění Miroslavy Nekolné z důvodu její rezignace. Zároveň jménem mandátového výboru oznamuje vznik mandátu pana Romana Michla, náhradníka téže volební strany a téhož volebního obvodu z voleb do zastupitelstva obce v roce 2018 podle paragrafu 56 odstavec 1 zákona o volbách do zastupitelstva obcí v platném znění. Děkuji. Děkuji, pane předsedo, děkuji komisi a zaujměte prosím svá místa. V tuto chvíli přikročíme k složení slibu člena zastupitelstva pana Romana Michla. Vzhledem k tomu, že nový člen zastupitelstva Roman Michl nastoupil jako náhradník za rezignující Miroslav Nekolnou, je nezbytné, aby v souladu se zákonem 131/2000 sbírky o hlavním městě v platném znění složil slib člena zastupitelstva. Slib člena zastupitelstva proběhne podle paragrafu 87 odstavce 2 zákona o hlavním městě Praze. Slib skládá člen zastupitelstva do rukou předsedajícího, složení slibu potvrdí člen zastupitelstva svým podpisem. Upozorňuji na možnost zániku mandátu podle paragrafu 55 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstva v obcích v platném znění, a to zejména odmítnutím složení slibu nebo složením slibu s výhradou, nesloučitelností funkcí podle paragrafu 5 odstavce 2 zákona 491/2001 sbírky o volbách do zastupitelstva v obcí v platném znění. V tuto chvíli vám přečtu slib. Slibuji věrnost České republice, slibuji na svou čest a svědomí, že svoji funkci budu vykonávat svědomitě v zájmu městské části Praha 13 a jejich občanů, řídit se ústavou a zákony České republiky. Nyní poprosím pana Romana Michla, aby přistoupil k předsednickému stolu a pronesením slova slibuji a podání ruky a svým podpisem složil slib člena zastupitelstva. Slibuji. Děkuji a v tuto chvíli přikročíme už k tomu standardnímu projednávání. Nejdřív bych navrhl ověřovatele zápisu. Dovolil bych si navrhnout pana Michala Drábka a paní Ivanu Tórnovou. Má k tomu někdo něco? Nemá, takže budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Dále bych navrhnul složení návrhového výboru, který by pracoval ve složení pan zastupitel Obisud, pan zastupitel Mašek a paní zastupitelka Balabánová. Je to možné takto, nejsou k tomu nějaké výhrady, nevidím, takže po zaznění zvukového signálu. Ano, pan zastupitel Hrdlička se hlásí. Jestli můžu za nás teda navrhnout někoho jiného, kolegyně Balabánová momentálně oholých, tak ať ji nekomplikujeme život. Díky. Poprosil bych o návrh. Tak kolegu Rianta, jestli můžu poprosit. Děkuji, pane zastupiteli.
Takže navrhujeme složení návrhového výboru ve složení pan zastupitel Bobisu, pan zastupitel Mašek a pan zastupitel Rian. V tuto chvíli budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Já bych poprosil návrhový výbor, pardon, aby zaujal místa u stolku návrhového výboru, včetně karet k hlasovacím zařízením, jakmile se zaregistrují, budeme pokračovat v jednání. Vidím, že návrhový výbor je na místě, takže bychom přikročili k hlasování o programu, respektive návrhu programu. Na stůl je předložen materiál zánik mandátu členky zastupitelstva paní Miroslavy Nekrone a vznik mandátu nového člena zastupitelstva Prahy 13 pana Romana Michla. Ten bychom zařadili jako bod číslo 1 a všechny ostatní by se okolo jedno místo posunuli. Jestli k tomu nikdo nic nemá, případně nemá návrh na nějaké doplnění nebo úpravu programu, tak s touto změnou bych nechal prosím po zaznění zvukového signálu hlasovat o programu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Všichni pro, děkuji. Takže v tuto chvíli bod číslo 1, zánik mandátu členky zastupitelstva paní Miroslavy Nekolné. Vznik mandátu nového člena zastupitelstva pana Romana Michla s tím, že v usnesení vyslovujeme a konstatujeme zánik a vznik mandátu. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Končím rozpravu, budeme hlasovat, kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel. Všichni pro, děkuji. Takže dalším bodem by byl rozbor hospodaření. Předkládám vám na vědomí rozbor hospodaření na městské části za 3/4 letošního roku, včetně účetní závěrky. Rozbor byl zpracován na základě účetních sestav rozpočtových přehledů čerpání výdajů a plnění příjmů. Hospodaření městské části skončilo v prvním až třetím čtvrtletí roku 2021 přebytkem ve výši 72,3 milionů korun. Pro část roku byla výdajová stránka rozpočtu odměněna rozpočtovým provizoriem a mimořádnými opatřeními v souvislosti s šířením nového typu koronaviru. Nejvíce finančních prostředků směřovalo v prvním až třetím čtvrtletí především do oblasti školství, dále na zajištění činností spojených s výkonem státní správy a samosprávy, do oblasti životního prostředí a do oblasti sociální. Celkové příjmy byly schváleny v částce 442,5 milionu korun. V průběhu prvního až třetího čtvrtletí byly příjmy navýšeny na částku 554,3 milionu korun. Skutečné plnění dosáhlo výše 381,2 milionu korun. To znamená, že plnění je na necelých 69% upraveného rozpočtu. Daňové příjmy byly plněny ve výši 50,2 milionů korun, to je na cca 80%. Nedaňové příjmy byly 4,5 milionů korun, to je skoro 90, nebo je to 96%. Městská část v průběhu prvního až třetího čtvrtletí neobdržela žádné investiční příjmy. Přijaté transfery byly plněny ve výši 326,5 milionů korun, to je na 67,04%. Výdaje rozpočtu celkové čerpání výdajů dosáhlo výše 308,9 milionů korun, což je necelých 50% celoročního objemu upraveného rozpočtu. Neinvestiční výdaje byly čerpány ve výši 270,8 milionů korun, to je na necelých 60% upraveného rozpočtu a investiční
Výdaje byly čerpány ve výši 38,2 milionů korun, to je skoro 20% upraveného rozpočtu. Informace k fondům. Zůstatek na fondu rezerv a rozvoje byl k datu 30.9.2021 ve výši 9,1 milionu korun. Prvním až třetím čtvrtletí byly prostředky fondu čerpány na opravu střešního plášky mateřské školy Chlupova ve výši 5 milionu korun. Právní služby spojené s agendou územního rozvoje ve výši 30 tisíc korun. Dále na radar Třebonicích, na rychlost, výsadbu vánočního stromu na Velké ohradě, opravu sociálního bytu, modernizaci osvětlení mateřské školy v Číhajek. Čerpání sociálního fondu probíhalo dle schválených zásad. Středisko sociálních služeb hospodaří dle upraveného plánu. Investiční příspěvek od zřizovatele byl čerpán výši 5,5 milionu korun. Výše čerpání odpovídá 75% alikvotního podílu hodnoceného období. Zdaňovaná činnost městské části Praha 13, celkové výnosu této činnosti za první až třetí čtvrtletí dosahují výše necelých 45 milionů korun, což je 83,5% ročního plánu. Náklady dosahly výše 20,8 milionů, což je zhruba 40% ročního plánu. Za první až třetí čtvrtletí letošního roku skončilo hospodaření zdaňované činnosti městské části ziskem ve výši necelých 24 milionů korun. Tolik na úvod k tomuto materiálu a otevírám k němu rozpravu. Jakou je rozpráva? Ano, paní zastupitelka Drahová. Dobrý den. Já mám tři takové poznámky k tomu materiálu. Jednak, jak je to už na konci roku a vlastně se shrnuje, jak docházelo ke změnám v těch jednotlivých rozpočtových kapitolách, tak je dobře vidět, že vlastně ten rozpočet, který my schvalujeme, tak skutečně je jenom se velmi liší od toho, jak potom fakticky je, že dochází o 50% někdy ke změnám v těch kapitolách a vlastně v rámci toho zastupitelstva se to dozvídáme většinou jako expo. Takže to je poznámka jedna. To tady kritizujeme jako dlouhodobě, takže jenom jsem na to chtěla upozornit i kolegy, protože zrovna tady je to prostě vidět, že pokud se třeba na rozvoj obce jsme schválili 35 milionů, tak vlastně potom dochází a fakticky na 63 milionů. Ale tady jsem se chtěla optat, protože zrovna v oblasti rozvoje obce se zmiňuje ještě nějaké práce spojené s pobytovým zázemím pro seniory. Chtěla jsem se optat z hlediska udržitelnosti financování tohoto zařízení, jestli jaký je stav, nebo bylo by žádoucí, aby vlastně bylo zařazeno do krajské sítě sociálních služeb. A jestli se v tomto smyslu nějak vyjednává, jestli je nějaká perspektiva, že skutečně bude součástí krajské sítě sociálních služeb. To je jedna otázka. A druhá, tady v oblasti zdravotnictví a sociální se vlastně nečerpalo na sociální prevenci, což mě jako vlastně překvapilo, že zrovna v tom letošním roce, kdy se dali, jako bych řekla, ten sociální dopad prostě na řadu skupin mohl být jako náročný, tak se tady nečerpalo prostě na hlas prevenci, kdyby měli ty protidrogovou prevenci nebo nějaký detailní program. Tak jsem se chtěla zeptat, co to bylo. Takže k vašemu prvnímu dotazu ohledně toho, že je schválený rozpočet, pak dochází k úpravám, to samozřejmě platí a zejména je to z toho důvodu, že se snažíme získávat finanční prostředky vně městské části a tam se vždycky promítne, že jsme úspěšní třeba v tom, že získáme nějaké peníze od jinot, tak je tam samozřejmě nárůst. Ohledně zařazení do krajské sítě sociálních služeb domů pro seniory Zity Kabátové, tam ta jednání probíhají poměrně velmi dlouho, ale domnívám se, že dokud tam bude příslušná paní radní na hlavním městě, tak pravděpodobně úspěšní nebudeme, protože její filozofie je taková, že zejména by mělo být o ty staré nemohoucí lidi postaráno v
doma, v jejich přirozeném prostředí, nikoli v domovech pro seniory, což je samozřejmě, řekl bych, úplně rozdílný pohled. My bychom volili rádi spíš kombinaci tohoto, protože ne každá rodina byť by chtěla a chová se zodpovědně, tak nemá nejenom prostředky, ale i síly na to se o toho seniora třeba starat, protože musí jít do práce a podobně. Takže tam dochází spíše na takový střed civilizací v tom, jestli financovat domy pro seniory nebo nějakým způsobem se starat o seniory doma. Ohledně čerpání na sociální prevenci a na prevenci kriminality a terénní programy, je tady paní kolegyně šéfka sociálky, abych ji nechal odpovědět, já jsem jenom, že mimo jiné to souvisí s tím omezením v rámci covidu, ale nechám odpovědět jisté odborné roviny. Já, jak to řeknu, to jenom tak, jak to říká pan starosta, bylo to limitováno covidovým opatřením, přesto se některé věci realizovaly. Je to určitě vám může na to odpovědět pan Sirový. Měli jsme preventivní programy pro práci s policií České republiky. Byly to výjezdy seniorů, některé děti se opravdu museli rušit kvůli těm opatřením. Takže odkazuju se ještě možná písemně. Tak, já děkuji. Dále pan zastupitel Kolář. Dobré dopoledne. Já bych měl dotaz k rozklikávacímu rozpočtu. Tam by měly být ty částky uvedené v řádech tisíců, takže typicky by to měly být tisíců, tím pádem stamiliony. Pro rok 2021 to sedí v pořádku, nicméně pro rok 2020 a 2019 to vypadá, jako kdyby ty tři řády tam chyběly, tak jsem se chtěl zeptat, jestli opravdu jde čistě o chybu jenom těch řádů, že jsou to opravdu tisíce tisíců a zmizely někde nuly, nebo jestli je špatně naplněná databáze a tím pádem ty částky tam naprosto bez odpovědí dané. Díky. Děkuji za upozornění, poprosím pana tajemníka, aby to nechal případně opravit nebo zjistil, jak to je, protože se přiznám, že v životě jsem na rozklikávacím rozpočtu nebyl a zavazuji se, že nikdy nebudu. Dále k tomuto bodu hlásí se někdo, ještě nehlásí, čili končím pan zastupitel Kopecký. Já bych poprosil, já nechci to nějak hrnout, ale kdybyste se přihlašovali, předpokládám, že máte připraveny ty své připomínky, děkuji. Já se chci omluvit za pozdní přihlášení, což jste poznamenal, děkuji a omlouvám se. Nicméně můj dotaz k dopravním, zejména investičním videům. Tam je v zásadě jen zakoupení a umístění chlážního radaru v Třebonicích. Čili z celkově rozpočtovaných 17 milionů a něco přes, bylo vlastně vyčerpáno 20%, to většina je na investiční videa a investiční je skutečně jenom radar v Třebonicích. Já už jsem se tady o tom čerpání financí na dopravní infrastrukturu bavil v souvislosti s plánem udržitelné mobility a teďka to stavu k tomuto dokumentu. Skutečně tady jediný investiční výdaj je radar v Třebonicích. Pro občany můžeme si říct, jaká ta částka je konkrétní. Děkuji. No. Například v této částce těch 17 milionech je i úpravu kruhových objezdů na Velké Ohradě. Nicméně tam ještě nebyl hotový projekt a nebylo to z toho důvodu, že bychom snad se nesnažili, ale v dnešní době sehnat projektanta dopravních staveb je téměř nadlidský výkon, takže tam skutečně docházel k posunům a k hledáním projektanta dopravních staveb a tam by mělo dojít k realizaci a úpravě těch kruhových objezdů, ať už z důvodu parkování a podobně, takže dojde tam i k čerpání. Ale není to proto, že bychom nechtěli financovat, ale je tam nějaký postup, ať už od projektové dokumentace, následně výběrového řízení a tak dále. A docházelo nám tam k posunům. Nechci se vymlouvat na COVID, ale funguje to, nebo je to takhle bohužel i na hlavním městě, kde se vám stane, že vyhlásíte výběrové řízení a z důvodu karantény vám nepřijdou členové komise nebo třeba ten projektant. Takže to je jeden z těch důvodů. Dále pan zastupitel Kolář.
Děkuji za slovo. Já bych chtěl ještě reagovat na tu poznámku ohledně toho skákacího rozpočtu, že určitě na ně nikdy chodit nebudete. Já se vám vůbec nedivím, protože ta současná implementace, kterou městská část má, tak je naprosto otřesná. Už jsem to tady několikrát zmiňoval. Ten web je neskutečně pomalý, ta data vůbec nedá do detailu, natož na seznam faktur. A já bych byl rád, kdybychom se zapojili jako ostatní městské části do projektu CityVisor, kde ten uživatelské rozhraní je mnohem přívětivější, rozhodně rychlejší a dá se dostat až na detaily jednotlivých faktur. Budeme se snažit to upravit a já se když tak poradím s panem primátorem, ten má IT na starosti na hlavním městě, funguje to bezvadně, takže myslím si, že nám poradí. Děkuji. Končím rozpravu k tomuto bodu a po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat k rozboru hospodaření. Kdo je prosím pro? Kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 24, nikdo proti 7 se zdrželo, bylo přijato. Dalším bodem jsou rozpočtové změny za měsíc srpen až říjen roku 2021. Materiál prošel finančním výborem a jsou tam ty úpravy, které následně budou i zase zohledněny pak v rozboru hospodaření ke konci roku. Otevírám k tomuto bodu rozpravu. Uzavírám rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro, proti, nikdo, zdrželo se 7, návrh byl přijat. Další bod v pořadí, změna finančního plánu zdaňované činnosti městské části, včetně správcovských firem, taktéž materiál, který byl odborně projednán ve finančním výboru. Otevírám rozpravu k tomuto bodu. Rozpravu k tomuto bodu uzavírám, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 25, proti nikdo, 6 se zdrželo, návrh byl přijat. Děkuji. Bodem číslo 4 je rozpočtové provizorium městské části Praha 13 na rok 2022. Tento materiál je tady z toho důvodu, že městská část může schválit rozpočet svůj řádný až ve chvíli, kdy je schválen rozpočet hlavního města. Ten by měl být schvalován 16. prosince. Já k tomu chci říci, že svolávám na 17. prosince v 9 hodin ráno zastupitelstvo ohledně schvalování řádného rozpočtu městské části. Čili si to, když tak poznačte, bylo by to po schválení rozpočtu hlavního města, to znamená, znovu říkám, 17. v 9 hodin rozpočet městské části. A to rozpočtové provizorium je tady z toho důvodu, že se teoreticky může stát, že nebude schválen rozpočet hlavního města, takže je potřeba, abychom měli schváleno aspoň rozpočtové provizorium. A v případě, že dojde na schválení rozpočtu toho 16., tak bychom rozpočtu hlavního města, abychom projednali rozpočet městské části tak, abychom nebyli v rozpočtovém provizoriu. Ten důvod je zejména takový, že s ohledem na různá covidová opatření a podobně nechceme žít ve vzduchu prázdnu s tím, že nevíme, jak by se příští rok přijímal nebo nepřijímal rozpočet. Nechceme být v této covidové době v rozpočtovém provizoriu a pokud možno schválit standardní rozpočet. Takže to jenom jsem možná rozšířil, to, co teď říkám k rozpočtovému provizoriu, byť do svolání zastupitelstva úplně s tím bodem, tak nesouvisí. Pan zastupitel Hrdlička. V reakci na tuto překvapivou informaci se zeptám asi v první řadě za nepřítomného, nebo zejména za nepřítomného kolegu, který je naším zástupcem v finančním výboru, kdy plánuje zasednout finanční výbor před touto mimořádnou schůzí. Očekával bych, že se tak stane. Takhle rozpočet už prošel finančním výborem i radou a byl řádně vyvěšen. Aha. Už je všechno. My to máme i ty termíny, pro jistotu jsme plánovali právě tak, aby bylo možné ten rozpočet přijmout s ohledem na to, že opravdu ještě třeba v září, v říjnu jsme mysleli, že bude normálně standardně v rozpočtovém provizoriu, ale
tak jak různě překotně rozhoduje, ať už tato vláda, pak nastoupí vláda příští, tak nechceme být nějaký destabilizovaný situaci ohledně rozpočtu, že to je ten důvod, a jo, a bylo to projednáno finančním výborem 15.11.2021, na radě to bylo taky, a rozpočet řádně vysí, nejsou tam žádný úpravy. Pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já bych jednak chtěl teda říct, že mi to přijde poněkud nešťastné takhle zvolávat zastupitelstvo. Ještě před Vánocemi spousta z nás si myslím, že má už naplánované dovolené, které potřeba vyčerpat do konce roku. No tak já třeba chodím do práce, nevím, jak to chvíte hlavu, tak jenom bych vám to chtěl říct. Je to týden a půl předem, mně to přijde dost teda jako nakonec musím říct a chtěl bych se teda zeptat, když to projevím neznalost jednacího řádu, jak je to s těmi dvěmi týdny pro svolávání zastupitelstva, jak jsou ty termíny, díky. Si můžu pana tajemníka nebo paní správního, jak jsou tam ty lhuty, respektive když tak paní Šlitrovou, já mám dojem, že jsme všechny lhuty dodrželi. Dobrý den. Pro vaše informace, jaká byla posloupnost. Rozpočet jako takový byl schválen finančním výborem 8. listopadu. Následně na to byl rozpočet odsouhlasen radou 3.12. byl rozpočet 1.12. byl rozpočet vyvěšen na úřední desce, to znamená, aby byla dodržena zákonná lhůta 15 dnů podle zákona 250 z roku 2000 a zvolání zastupitelstva podle zákona 130 z roku 2000 je 15 dnů. Takže všechny ty lhuty jsou v souladu se zákonnými normami, které to upravují. Paní zastupitelka Drahová, pak pan zastupitel Kovář. Já bych v reakci na to, co už jsem tady řekla, bych jako zase nepřeceňovala význam teda jako schválení rozpočtu zastupitelstvem městské části, protože vlastně ty body, o kterých se většinou přou na zastupitelstvu, prostě ten náš rozpočet vůbec neobsahuje. Ale chtěla jsem upozornit nebo říci, že asi nejsme schopni, že zřejmě ten plán, tak jak se nám ho pan starostu předložil, tak víte i, že máte prostě dostatek zastupitelů, kteří na to zastupitelstvo přijdou. Protože my asi opravdu nejsme schopni takhle nalíto garantovat, kdo na zastupitelstvo přijde. Já třeba se dopředu přimlouvám také asi jako kolega Kolář. Takže to je jenom prostě pro informaci, že zastupitelstvo může být zvoláno, ale takto nalíto v tom předvánočním čase asi nejsme úplně schopni garantovat. Děkuji, já si skutečně myslím, že to není nic úplně mimořádného, něco jiného by bylo, kdyby to bylo svoláno na nějakém krizovém mimořádném režimu, ale to je naprosto standardní svolání, mimo jiné některé městské části mají zastupitelstva ještě 20. rozpočtová zastupitelstva ještě 20. pondělí, čili jako zastupitelé jsme se dobrovolně přihlásili k tomu, že budeme vykonávat svůj mandát. Nicméně nikdo nemůže, tak se samozřejmě může řádně omluvit, tam to nevidím vůbec žádný problém. Pan zastupitel Kovář. Já děkuji za ty termíny. Jo, tak už asi vyjasněno, já jsem si původně ptal na to, jaká je lhůta od vyhlášení teda toho termínu do toho konání zastupitelstva, takže to jsem teda teďka pochopil, že... Jo, chtěl bych se zeptat, jde mi o následující. Vzhledem k tomu, že dnes jste vyhlásil teda, že ten termín zastupitelstva je 17. Já chápu, jestli jsem nepřehledl jiné oficiální vyhlášení, tak jsem se chtěl zeptat, jaká je ta lhůta, když vyhlásíte termín zastupitelstva, jak je ten minimální, kdy se to musí konat. Vím, že to má být do 14 dnů, pokud se termín, když zvolává aspoň ředitele zastupitelstva, ale jak je to, když teda teď jste vyhlásil, jaký je ten termín? Je to nejméně 7 dní před konáním zastupitelstva, je to zákon o hlavním městě Praze, dokonce v krizovém režimu, pokud je to v
v krizovém režimu, který samozřejmě není, nebo já si myslím, že není, tak je to dokonce dva dny. Tak to svolává zastupitelstvo s programem a se vším. I pan primátor zastupitelstvo tuším, že bude 16. a program a svolání zastupitelstva jsem obdržel včera. Takže sedm dní předem s tím, že není to opravdu nic tak neobvyklého a hlavně já nemohu za to a nevěděl jsem dopředu, kdy bude schvalován rozpočet hlavního města Prahy. Proto to děláme, protože jsme se dozvěděli a program zastupitelstva jsme dostali skutečně, tuším, že včera jako zastupitelé, že bude zastupitelstvo projednávat rozpočet jako bod číslo 1 16. Nicméně, jenom bych chtěl říct, že toto bychom mohli, když tak pak se o tom bavit v různém, ale já jsem to zmínil v rozpočtovém provizoriu, bychom měli přikročit k jednání o bodu rozpočtové provizorium, ale Rada městské části v pondělí projednala a schválila program zastupitelstva městské části na 17. prosince v 9 hodin a jediným bodem je rozpočet městské části Praha 13. Dále pan zastupitel Hrdlička. Díky, k tomu vlastně rada jste říkali, že schválila, my samozřejmě ty podklady jako z rady a informace nemáme. Předcházela tomu určitá anamnáze tady několik let zpátky, abychom se k ním vůbec dokázali dostat. Dostáváme je v nejzazší možné chvíli, kdy je dostat můžeme, to znamená s nějakým 14-denním zpožděním. Takže bohužel jako v tomto případě jsme ty informace jinde dohledat nemohli. Je to informace pro nás jako překvapivá, tím neříkám, že se velmi pravděpodobně většina z nás, i přestože normálně chodíme do práce, nebude schopna přizpůsobit. Nicméně zmiňoval jste, že se o tom můžeme bavit v bodě různé. Já bych vlastně jako obecně byl rád, kdybychom se o těchto zásadních věcech jako dokázali bavit jako i mimo. Jo? Jsou městské části, kde i jako s nejtvrdší opozicí přece jenom proběhne nějaké jednání, někdy dokonce i o programu zastupitelstva. A možná by bylo fajn, kdyby tenhle ten bod jako v rámci aspoň nějaké kolegiality, nebo ta informace o tom zasedání jako zazněla v nejbližším možná termínu. Když už nic jiného, mělo by to aspoň dopad v tom, že bychom tady nestržovali vaše stranické kolegy, kteří o tom pravděpodobně již vědí. Díky. Děkuji. Pan zastupitel Kolář. Já děkuji za vesním těch termínů. Určitě to nehodlám rozporovat. Jenom z toho hlediska, co tady bylo několikrát změno, mě to přijde dost nešťastné. Chápu ten důvod toho covidu, že chcete mít rozpočet k dispozici. Nicméně minulý, respektive letošní rok jsme taky schvalovali rozpočet v březnu a ta situace si myslím byla velmi, velmi tristní a neshledali jste důvod schvalovat zastupitelstvo dřív. Tím pádem nerozumím tomu, proč bychom nemohli třeba to zastupitelstvo mít v prvním týdnu v lednu a mít tak dostatečný odstup od toho, nevím, jestli těch pár dní během toho ledna opravdu vidělo takový rozdíl, než to schválit takhle na poslední chvíli. No to je právě ten důvod, že zastupitelstvo schválá starosta a jen a jen starosta. Protože když se začneme bavit a licitovat o tom, komu vyhovuje jaký termín, tak se nesejdeme nikdy. Takže já vám to v zásadě oznamuji. Při vší úctě, ale neberte to jako nějaké zneužívání pravomoci. My jsme se mimo jiné poučili i z toho, že loni byl covid a bylo velmi nepříjemné. Když jsme jindy pracovali s rozpočtovým provizoriem, tak bylo velmi nepříjemné nemít schválený rozpočet v době covidu. A to z toho důvodu, že jsme například potřebovali čerpat finanční prostředky, mimořádně finanční prostředky na i covidové záležitosti, ať už nákupy masek a podobných věcí, které šly sice v jiném režimu, ale přesto jsme to chtěli mít všechno v pořádku. Čili berte to tak, že my máme standardně připravený rozpočet, standardně vysel. 15.11. byl na finančním výboru účasten vědováš zástupce, čili o rozpočtu víte. Nevěděli jste pravděpodobně o tom, že bude svolán na pátek zastupitelstvo městské části, ale to jsme totiž nevěděli pořádně ani my. Já jsem čekal na program zastupitelstva hlavního města Prahy, který jsem dostal včera a tam je projednání rozpočtu. A teoreticky se může stát, že 16. hlavní město Praha neprojedná rozpočet nebo neschválí, teoreticky, a v tu chvíli bych to zastupitelstvo rušil.
To prostě všechno jsou věci, které jsou možné a můžou se stát. Já doufám, že se to nestane, ale není to skutečně nic neobvyklého a mimořádného. Možná je to mimořádnější z toho důvodu, že tady máme ten covid a nevíme, co se bude dít v březnu. Takže chceme mít tuto nejdůležitější věc z hlediska fungování městské části schválenou v době, kdy ještě není tak zlé. Třeba to bude v březnu lepší, já nevím, já nemám křišťálovou kouli. Ale chceme být připraveni, abychom se mohli věnovat standardnímu fungování městské části a měli schválený rozpočet a nebyli v tom provizoriu právě z důvodu covidové situace. Pan zastupitel Kolář ještě. Děkuji za slovo. Už asi naposled tady k tomu tomu. Já naprosto respektuji tu pravomoc a tu kompetenci vaší na schválení zastupitelstva, naprosto respektuji ty termíny. Nicméně z lidského hlediska mi to přijde prostě přitažený za vlasy a zbytečný. Já nevím, jestli tomu rozumíte, o co jde. Jo. Já jsem strašně rád, když ty termíny jsou vždycky na začátku roku na půl roku dopředu vypsaný. Je to velmi pohodlný, protože člověk si může naplánovat tu svoji práci, kterou vykonávám při svém zastupitelském mandátu, protože jsem neuvolněný. Tím pádem předem vím, jestli můžu poprosit, předem vím, jestli něco potřebujete, pardon, tak se prosím přihlašte do vedle, ale mě to opravdu duší, když mluvím, něco říkáte na nazvíky. Já jsem rád, když si můžu dopředu naplánovat ty svoje pracovní povinnosti, když se můžu uvolnit z práce, když si plánovat dovolenou, když je to zašlo předem. To je super. Takhle týden a půl předem, před Vánocema, přijde mi to velmi nešťastné. Chápu ty covidové důvody, ale nerozumím, jestli můžu vás poprosit opravdu, já vám do toho taky neskáču. Jo, pardon, se vlastně vůbec nevyjadřujete, tak prosím, prosím opravdu, já to dořeknu, pak si to ještě třeba říct na chlupu, ale nerušte, děkuju. Takže nerozumím tomu, proč by se nemohlo pár dnů v prvním týdnu v lednu se naplánovat to zastupitelstvo tak dopředu, abychom se všichni tomu mohli přizpůsobit. Díky. Jenom stručná reakce mě udivuje apelace na nějakou lidskost a podobně. Já myslím, že jeden a půl dopředu skutečně není nic mimořádného na lidské. Já jsem před rokem lidsky žádal o to, jestli by bylo možné nějaké vypárování našich hlasů hlediska právě covidu a byl jsem odmítnut taky velmi lidsky. Takže prostě tak to je. Já myslím, že svolání zastupitelstva více jak týden před rozpočtu z jasně zřetelných důvodů je úplně legitimní na jeden bod. A k kompetenci, pravomoci k tomu mám, nedělám to ze dne na den, důvody jsou jasné, takže ta diskuze si myslím, že je v tomhle tom lichá, měli bychom se vrátit k rozpočtovému provizoriu. Pan zastupitel Pastrňák technicky, pak pan zastupitel Hrdlička. Dobrý den, vážené kolegyně, vážení kolegové. Přihlásil jsem se technicky, protože bych chtěl reagovat na to, co se tady zase odehrává. Nebudu dávat návrh na ukončení tohoto bodu, i když bych to nějak udělal, ale je mi trochu smutno z toho, co tady předvádí kolega Kolář, který ničemu nerozumí, jak tvrdí. On to tvrdí, pan Hrdlička, že ničemu nerozumí. Ale já vás nerozumím jim, protože my se tu nebavíme o normální zastupitelstvu. Jestli je někdo schopen vysvětlit, co to je název mimořádné zastupitelstvo, protože pan starosta svolává mimořádné zastupitelstvo. Jestliže oni chtějí neustále dávat normálně předřazovat své osobní zájmy tím, že chodí do práce, že musí na dovolenou a takovýhle před zájem normálně této městské části, tak je mi pak to opravdu smutno, to je všechno. Děkuji, pan zastupitel Hrdlička. Jsem se chtěl zeptat, o jakém vypárování jste hovořil, aby to nevyznělo, že jste tady přišel v době covidu za naším klubem s nějakou žádostí, které nebylo vyhověno. Možná, že se bavíte o nějakých jakoby magistrátních přání, ne? Nebo... A jo, by dobrý, omlouvám se, beru zpátky, kolega připomněl mě takhle vždycky. Jinak jako s těmi odkazy prostě na ty magistrátní tisky, jako, které dostáváte pozdě nebo svolání, jako mě to je líto, já mám pro to pochopení a vlastně bych jenom chtěl připomenout to řečení, jako nečinit jiným, co nechceš, aby druzí činili, to bylo. Tak pokud prostě víte, že to je diskomfortní, no, tak prostě si to dělejte tady jako na vozovkách své městské části jináka.
Jinak já jako prosím, nestavme to do roviny, pane Pastrňáku, že tady jako někdo chce předrazovat nějaké svoje zájmy. Já jsem to chápal. Nestavme jako, to je jedno vlastně, jako kdo to řekl, že bychom to by chtěli stavět jako předrazování našich zájmů normálně. Dotaz jako kolegy Koláře vnímám tak jako, jestli opravdu jako byly ty důvody jako tak závažné, proč se nám nemohla buď ta informace o tom zasedání jako říct po těch plus minus týden dřív, o kterou to víte, byť to možná není vaše povinnost, anebo proč, nebo jaké závažné škody by se jako staly, kdyby opravdu to zasedání proběhlo o ty 2-3 týdny později v novém roce. Ale nic, jenom jsem chtěl, aby to trošku jako na závěr srovnal, protože samozřejmě jako my stejně tak jako vy máme zájem na tom, abychom tady ten rozpočet nebo všechny ty body, co projednáváme, prostě projednali v co největší jakoby kvalitě a i z toho důvodu samozřejmě jako oceňujeme, když máme možnost se dostavit na zasedání v plném počtu, což v tuhle tu chvíli, nevím, nemám ověřeno, je možná trošku v případě našeho klubu ohroženo, protože je to prostě narychlo. Jenom na vysvětlení. V pondělí Rada hlavního města schválila program zastupitelstva hlavního města s tím, že 17. bude na programu rozpočet hlavního, 16. bude na programu rozpočet hlavního města. 6.12., to znamená včera, ve 20.47, jsem dostal návrh programu zastupitelstva hlavního města s tím, že bude projednáván, rozpočet. V pondělí, ještě předtím, protože nežiju ve vzduchoprázdnu, jsem tušil, že ten rozpočet se bude projednávat, proto jsem nechal schválit radou městské části svolání, respektive program tohoto zastupitelstva 17. Ale ještě jsem ho nesvolal, protože to je moje kompetence. Ale již jsem měl pro jistotu schválený ten program. A dnes vám to tady na mikrofon říkám, byť jsem to nemusel učinit. A mohl jsem vám poslat dopisy všem. Tvářit se, že se nic neděje a v pátek vám to poslat, což si pokládám, že by nebylo úplně optimální. Zastupitelstvo hlavního města je 16. Včera 6. jsme dostali, bylo 6. včera. 7. tak pardon, takže pondělí večer jsme dostali program. Takže neprodleně poradě pan primátor rozeslal program, což je správně a je to v pořádku. A já neprodleně, co jsem se dozvěděl, že je schválen program zastupitelstva hlavního města, svolávám. Ještě jsem to nepodepsal snad ani, ale svolávám aspoň verbálně zatím pro vás zastupitelstvo městské části. Všemu bylo učiněno naprosto zadost. Jako mně se to taky nelíbí, že je to těsně před Vánocema, nebo těsně, co je těsně? Jako 21. 22. hodně lidi normálně do práce, my máme už otevřený. Jo. Ale 20. jsou ještě zastupitelstva na městských částech. My 17. s paní kolegyní místo starostkou pravděpodobně pojedeme přímo ze zastupitelstva hlavního města sem, abychom mohli v době covidu svolat v řádném vlastně termínu rozpočet městské části, který řádně visel, neděláme tam žádný úpravy. 15. 11. váš zástupce byl na finančním výboru, kde ten rozpočet byl schválen. Rada ho v termínu schválila. Není to nic proti nebo není nic absolutně mimořádného. Tolik k tomuto rozpočtové provizorium městské části práv 13/2022 bod 4. Končím rozpravu k tomuto bodu a budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 29, nikdo proti, zdržel se jeden proti, zdržel se jeden, děkuji. Informace o zhodnocení peněžních prostředků městské části Praha 13, to je to záležitost, kdy dáváme tabulky s výší peněz na jednotlivých účtech, včetně zhodnocení. Otevírám rozpravu, rozpravu uzavírám, budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, proti nikdo, nikdo se nezdržel, děkuji. Bodem číslo 7 je žádost o účelovou finanční dotaci na zabezpečení kultury v Praze 13. V zásadě je to propsání, tenkrát se tomu říkalo dlouhodobý nebo víceletý grant.
Jsou to každý rok stejná částka, nebo je to stejný proces, kulturní dům Mlejn, finanční prostředky na provoz. Otevírám rozpravu k tomuto materiálu, pan zastupitel Hrdlička. Díky, zkusím ve stručnosti komentovat, jak by komentoval kolega Krejčí, kdyby na poslední chvíli neonemocněl. A vlastně, co se týče podpory kultury, nebo v tomto případě Mlejna a dotace na fungování, je to něco vlastně, co okomentuji podobně, jako to komentoval kolega už minulý rok. My jako principiálně samozřejmě rozumíme tomu, že ta podpora, zvláště v této době covidu, je nezbytná, ale pořád vlastně tady z našeho pohledu nevidíme kroky, které by přinášely nějaké jako ovoce, nebo nevidíme ani ty jako snahy o to, aby se nějakým způsobem snažil náš kulturní dům nalákat diváky jiným způsobem, hledat nějaké alternativy. No, ty výkonové ukazatele, které tam vlastně byly nastaveny, tak možná opět jako nebyly nastaveny úplně realisticky, s ohledem na to, že vlastně už na začátku roku se vědělo, na období, kdy se nastavili, vědělo, že jako ten rok bude covidový a že nebyly naplněny. A nevím, jestli teda covid se nakonec jako podepsal na tom naplánovaném programu ve smyslu toho, že bylo potřeba některé programy rušit, ale v každém případě z našeho pohledu, byť podpoříme samozřejmě tu dotaci pro kulturní dům Mlejn, opět konstatujeme, že nám víte, že tam úplně jako nevidíme, vidíme nějakou větší snahu o přizpůsobení se té době, tak jako třeba u některých soukromých subjektů, byť tady nejsme úplně v té situaci, tak přeci tam může tolik asi vstup za mě. Já děkuji za váš názor, jistě na ně máte právo. Pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já bych chtěl v první řadě ocenit a poděkovat, že na toto zastupitelstvo jsme dostali většinu materiálů v původní digitální podobě, tak jak tedy minimálně 3 roky o to s kolegy žádáme, aby zbytečné materiály nebyly skenované po tom, co byly vytisknuty, takže jsem rád, že po těch 3 letech jsme se posunuli zase v modernizaci o krok dál. Nicméně všiml jsem si, že některé z těch materiálů jsou stále naskenované. Jedná se jednak o ty, pardon, teď si nemůžu vzpomenout, jak se to jmenuje, ty košelky, co jsou ten návrh toho bodu programu. A proč to říkám v tomto bodu? Že se jedná i o ten materiál, co je přímo ta žádost toho Mlejna, tak je naskenovaný. Chtěl jsem se ptat, jestli je důležité teda pro ty materiály, že jsou tam ty podpisy u toho a tím pádem je to proto naskenované. A pokud ano, tak jestli by nešlo tedy přiložit i ten originální materiál nepodepsaný k tomu, případně podepsaný digitálně certifikátem. Díky. Je to žádost podatelný. Normálně takhle přišla. Takový naskenovaný. Protože je to normálně s razítkem s podatelným. Dále do rozpravy k tomuto bodu se nikdo nehlásí, končím rozpravu, po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro, nikdo proti, jeden se zdržel. Děkuji. Dalším bodem zánik mandátu přísedící obvodního soudu pro právo 5, který bereme na vědomí tento zánik mandátu. Otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Tak, 31 pro, nikdo proti, nikdo se nezdržel. Tak, akční plán rodinné politiky městské části Praha 13 pro období 21-24.
Dovoluji si vám jej představit. Je to v pořadí druhý akční plán rodinné politiky, nyní právě na období, co jsem zmiňoval. Rodinná politika je řešena v koncepci rodinné politiky pro městskou část Praha 13 období 2018-2024. Součástí dokumentu byl jeho návrhové části akční plán na období 2018-2020. Jeho vyhodnocení je součástí předkládaného materiálu. Aktuálně předkládaný návrh akčního plánu obsahuje 65 opatření zaměřených na politiku zdravé rodiny, podporu mezigenerační solidarity, podporu skupin se specifickými potřebami. Podstatná část navrhovaných aktivit, zejména těch investičních, je například revitalizace, rekonstrukce dětských hřišť a tak dále, a byla zahrnuta do finančních akcí městské části. Aktivity A2.1, A2.9 a A2.17 již byly v září roku 2021 během tvorby akčního plánu dokončeny, zůstávají však dokumentu zahrnuty. Některé z aktivit jsou plánovány v rámci dotčených odborů městské části Praha 13, místní agendy 21 a některé další jsou realizovány prostřednictvím externích aktérů rodinné politiky, jako třeba Proxima Social, Kulturní dům Lane, Dům dětí a mládeže Stodůlky. Pro přímou realizaci aktivit rodinné politiky pro rok 2021 bylo z rozpočtu vyčleněno 250 tisíc korun, přičemž 100 tisíc bylo plánováno na pro alokaci programu C, rodinná politika v rámci dotačního programu pro oblast sociální. Obdobně jsou finanční prostředky plánovány i pro následující období. To na úvod a poprosím pana zastupitele Hrdličku, který je přihlášen. Díky za slovo. Já bych chtěl na úvod pochválit vlastně, že akční plán rodinné politiky tady máme, když jsem si, vidím, když jsem náš zástupce sociálního výboru v rámci přípravy procházel nějaké podklady i z jiných městských částí, tak jsem mimo jiné se dočetl, že vlastně nějaký strategický dokument v podobě akčního plánu rodinné politiky třeba ani na Velké Praze jako do tohoto volebního období nebyl, byl schválen až teď někdy, tuším někdy 2-3 roky zpátky. Takže v tomhle případě jako je určitě fajn, že městská část jako ten strategický dokument měla, byť jako mnohem se vlastně je obvyklé navazovat na tu organizaci nebo municipalitu nadřazenou. Já jsem v rámci těch podkladů, mám-li tady rozhodnout o schválení akční plánu jako zastupitel, tak jsem se znovu vlastně vracel k tomu akčnímu plánu nebo k té strategii, která vznikla ještě před tímto volebním období, takže je vidět, jako, že je zpracována vlastně v rámci nějakého odborného řešitelského týmu, možná pravděpodobně z nějakého grantu, to se neřešilo, není důležité. Takže jako má ty náležitosti, které má mít, obsahuje ty oblasti obvyklé a vlastně v té strategii je součástí i ten jako první akční plán, který už vznikl někdy v tom roce 2018. Já vlastně jako jediné, co bych uvítal jako zastupitel, který má rozhodnout o nějakém dalším akčním plánu a udělat to logicky na základě jako posouzení úspěšnosti plnění toho předchozího, bych vlastně jako ocenil, kdyby tam ten detail v rámci těch materiálů mohl být větší. Já samozřejmě, jako bych předešel nějakým případným komentářům nebo nepochopení, já jako u některých aktivitách vím, protože proběhly výborem pro místní agendu 21, o některých aktivitách vím, protože pravděpodobně proběhly jako sociálním výborem, akorát vlastně v tom sumáři těch aktivit, kterých je tam celá řada, se vlastně v tom vyhodnocení jde, aspoň pokud jsem teda se dopracoval ke všem dokumentům, jak v podkladech, tak na webu, vlastně jenom do takového detailu, že je vidět, jaký počet jakoby aktivit v těch jednotlivých jako oblastech byl zpracován, jako jaký nebyl. A já samozřejmě jako se neptám z toho důvodu, že bych nějakým způsobem tady jako chtěl hledat, a tohle nebylo splněno, proč a tak, ale vlastně chybí mě pro jako to, abych mohl s čistým svědomím jako posoudit, ale dobrý, ten akční plán vlastně jako pokračuje v podobném duchu jako ten minulý, jako nějaký větší detail, než je jenom jako počet aktivit, které se podařilo nepodařilo splnit, ale i ty konkrétní aktivity. Takže kdyby to bylo možné pro nějaký příští plán, když už samozřejmě se bude schvalovat v následujícím volebním období,
ty materiály pro rozhodování dostat. Já jsem to ocenil, myslím, že i možná to chybělo řadě kolegů i svoje z jiných klubů. Děkuji, paní zastupitelka Drhová. Děkuji, já taky děkuji za vlastně předložení tohoto listu. Chtěla jsem říct si dvě věci. Jedna, navážu na kolegu Hrdličku, vlastně my tady máme, že ten akční plán byl prostě naplňován z roku z 40% a nevíme tedy vlastně, co se plnilo či neplnilo. Co se týče těch jednotlivých aktivit, tak tam právě je třeba celá řada investičních akcí na opravu hřiště těch veřejných prostranství, dostavba centrálního parku, revitalizace vnitro Bohu Fingerova a tak dále, to se bavím o této kapitole. To jsou jako vlastně určitě skvělé věci, je dobrý, že prostě Praha 13 se o tyhle věci stará, ale myslím si, že z hlediska plánu rodinné politiky prostě nejsou ty prioritními opatření. Je to něco, co s tím jako souvisí volně, bych řekla. Není to teda přímo nějaká jako intervence do rodiny. Jo. A tím to nechci jako zlehčovat, ale právě není zřejmé, jestli vlastně těch procentech, které tady jsou uvedeny, že se plní ze 40%, tak jestli jsme si ten akční plán naplnili tím, že jsme si vlastně opravili dětská hřiště. Tak to vlastně z toho tisku není zřejmé. A já jsem tady chtěla vlastně zmínit tři opatření, které mi vlastně právě přijdou jako důležité a které bych viděla, že je na ně se potřeba prostě zaměřit, a to je mapování a vyhodnocování potřeby rodiny. To tady vlastně je, že se to budou zjišťovány potřeby rodin žijících v Praze 13, například formou dotazníkového ošetření. To jsem chtěla hodně podpořit a hledat i další cesty, protože tady vlastně se trošku ustupuje tady nějaká pracovní skupina pro rodinnou politiku. Když jsem koukala, kdo tam je, tak třeba mi právě přijde, že jako jeden z důležitých hráčů tady jsou školy a vůbec nějaké jako sociální psychologové nebo ty školní psychologové nebo sociální pedagogové, kteří mají možná taky přehled o tom, co se rodina děje. Jo. A mě to, já k tomu přistupuji, takže teď je vlastně asi nelehká situace pro kterou rodinu a očekávala bych, že ty problémy spíš budou jako různě jako eskalovat. A jde o to zjistit, jestli se nějakým způsobem prostě ty potřeby rodin posouvají, čili to mapování těch potřeb vidím jako opravdu důležitý. Škola jako komunitní centrum, skvělý, to mi taky přijde vlastně hodně důležitý, ale právě proto bych víc jako propojovala ty sociální a nějaký služby a pracovníky, kteří tomuhle s tomu mají blízko ve školách. A nebo i ty volnočasové aktivity, jak to tady naznačení. A třetí, která jsem si chtěla ptát, je podpora bydlení, protože to je jako opravdu vlastně dost klíčový. Víme, že Praha 13 oproti jiným městským částem je na tom prostě hůř v tom, že nemá takové kapacity nějakého možného náhradního bydlení. A chtěla jsem se zeptat, jestli se aspoň je nějaká představa, kolik těch lidí v té bytové nouzi se tady jako nachází, nebo jestli se jsou nějaké nástroje, jak se to mapuje, eviduje. Protože tady je to vlastně formulováno velmi volně. Takže to jsou tři otázky, ale jinak samozřejmě v práci na tom materiálu vítám a taky bych vlastně v těchto svých nějakých bodech bych uvítala větší podrobnost, ale vzhledem k tomu, že je to ne u všech agent vlastně takovéto materiály dostáváme, tak to vítám. Děkuji, tak ohledně té bytové problematiky bych to byl odzadu. My máme evidovány desítky žádostí o byty u nás na byťáku, nicméně samozřejmě městská část nemá byty na přidělování. Snažíme se s developery, kteří zde mají záměry stavět, zda v rámci kontribucí by byli ochotni nějaké byty přenechat městské části, tam to samozřejmě naráží na to, že obdobné požadavky má i hlavní město a ta ekonomika funguje nějak, takže nesmí být ty požadavky přemrštěné, ale já se domnívám, a to se nechci z ničeho vyvinovat, koncepce bytové politiky by měla být věcí, dokonce ne ani celoměstská, ale na výsost státní,
To je prostě záležitost, kterou je schopen a má možnosti řešit stát. My můžeme pomoci z hlediska pozemků, dejme tomu a podobně, do budoucna pravděpodobně nebudeme moc pomoci ani z hlediska našich priorit v rámci územního rozhodování, protože má vzniknout centrální stavební úřad, takže to je jeden z velkých deficitů a je to zhruba, nechci to zjednodušovat, ale zhruba stejné, jako má městská část vliv na Pražský okruh, tak to je asi tak stejné, jako máme vliv na výstavbu bytů v Praze. I další vaše otázky nebo připomínky, ty já samozřejmě chápu a beru. Dále otevírám rozpravu, budeme se tím asi zabývat v případě tvoření dalšího dokumentu, pokud tady budeme, protože tam bude muset být aktualizovaný to i v souvislosti s covidovou situací a podobně. Technický pan zastupitel Hrdlička, pan zastupitel Krajčíková. Bych nechal nejdřív zastupitele, to znamená pana zastupitele Hrdličku, pak paní zastupitelku Ječekovou, možná tam zazní ještě něco navíc, nebo bude něco odpovězeno, ale bylo z toho tam vedoucí. Já jsem se hlasil jenom kvůli tomu, protože jsem měl pocit, než jste vidět za sloupem, tak jenom abych pozornil. Paní vedoucí vidím, nepomáhají tam. A tak pardon, co se paní zastupitelka Ječekova. Tak ona mě pak doplní, paní Veldová, vedoucí odboru sociální péče, ale jenom jsem chtěla doplnit tu poznámku ohledně bydlení, jestli jsem to dobře pochopila, tak paní Držová se ptala i na rodiny, které jsou v nějaké sociální nouzi, v těžké životní situaci a podobně. Takže to samozřejmě na městské části nemůžeme úplně vyřešit, že bychom tyhle typy bytů měli, ale řeší se to v tom smyslu, že se pomáhá těm občanům, kteří teda splňují kritéria, podat žádost na magistrát, který disponuje jak byty zvláštního určení, tak i byty pro ty těžší životní situace, sociální. No, takže i tady na Praze 13 takové byty máme, anebo naši občané je využívají na Praze 8 a 14. Tak to jenom, aby to nezapadlo, že se samozřejmě postaráme aspoň informací, kde a jakým způsobem žádat. Vy, paní zastupitelko, dále paní zastupitelka Drhová technicky. Děkuji, já jenom prostě doplnění. Já jsem se vlastně ptala, jestli je nějaký, jestli máme přehled o vývoji, jestli těch lidí, těch rodin, těch svých problematických je víc, ale tak to, nebo jestli se to nějak jako stejně, jestli je to nějak sledováno. Tak, děkuji. Měrně s přibýváním obyvatel přibývá problémových rodin. Ještě paní zastupitelka Ječeková. Tak samozřejmě sociální práce má v obsahu v náplní práci s rodinou, to znamená celou rodinou, pokud je tam nějaký opravdu problém. A pokud jsou jenom krátkodobé, dejme tomu finanční problémy, tak radíme lidem obracet se na úřad práce, tam jim zase rádi pomohou s příspěvkem na bydlení a tak dále. Takže pokud byste chtěla úplně statistiku, já nevím teď, o co vám jako přesně jde, jestli nějaké ohrožené rodiny, nějakým sociálním vyloučením mapovat, nebo jenom rodiny, které se třeba krátkodobě nebo dlouhodobě dostaly do tíživé životní situace, já nevím, že třeba ztratil někdo v rodině práci a než si ji najde, tak může tam naběhnout ten příspěvek na bydlení, například. Jo, je celá řada jiných dávek. Děkuji, já jsem, přestože jsem předkladatel, já jsem vám to říkal, já jsem nechtěl ten materiál předkládat, protože tomu rozumí každý a bude to dlouhý. Paní vedoucí. Tak já moc děkuji za ty připomínky, já jsem se mě ráda zodpověď. Jednak paní Krhová změnila, pokud jde o životní prostředí a tu širší souvislost s rodinnou politikou. My jsme tu koncepci rodinné politiky v roce 2018 dělali po konzultacích a i s odbornou garancí ředitelky Národního centra pro rodinu, paní doktorky Oleské.
A tento model toho širšího pojetí rodinné politiky, to znamená i péče o životní prostředí, životní podmínky, které rodiny žijí, volnočasové aktivity, školství a tak dále, to je pojetí, které je převzato ze zahraničí. Konkrétně z Rakouska, protože Národní centrum pro mě z Rakouské spolupráce, co se týká té rodinné politiky, ale i první, je takto vlastně ta rodinná politika, nebo koncepce rodinné politiky postavena. Takže to jenom k tomu, není to tedy jinak to vyhodnocování těch aktivit konkrétních, které se děje průběžně také můžete sledovat, vlastně jakoby, co se na radnici děje. V rámci té koncepce rodinné politiky jsme si vytkli za cíl i širokou informovanou. Takže máme mnoho info spojený, vlastně průběžně se všechno dá dozvědět, co se tady děje. V současné době je například realizována od září výstava Obrázky se vzkazem na dětí Presley seniorů. To je aktivita, která byla vlastně iniciována z peněz, které jsme získali v rámci vítězství soutěže Obec přátelská rodině, kterou jsme vyhráli téměř 1 000 000 korun, konkrétně 940 280 korun za na rok 2020 na podobné aktivity. My jsme museli řadu zrušit kvůli covidovým opatřením a přesto jsme teda, bylo to docela složité jednání, ale přesto jsme tuto aktivitu udělali a musím říct, že splnila jako naše očekávání úplně vrchovatě a myslím možná až nad rámec našeho očekávání. Vlastně, jestli jste to sledovali, tak my jsme distribuovali do škol, jenom když se zmíním o této aktivitě, protože ona měla vyvrcholení, ještě včera jsme to vlastně řešili, tak jsme do škol distribuovali do všech 10 škol, tady zazněla ta spolupráce se školami. Do všech 10 škol ze správním obvodu Praha 13 výtvarné potřeby pro děti a vrátilo se nám asi 1652 obrázků, které jsme potom dál distribuovali v rámci posilování mezigenerační solidarity do domova pro seniory Zity Kabátové, pak do výtvarní karty, do rodin seniorům a tak dále. A úplně úžasné bylo, že se nám vlastně i v rámci toho od těch seniorů zase vracel vzkazy těm dětem u těch škol. Takže my jsme včera byli s kolegou Morčušem ve škole Otokové klupa v Nigerové ulici, velkým dětí škol základní, předáte ty vzkazy tady s našimi seniorkami z klubu pro seniory, aby jsme zase jako vlastně těm dětem dali zpětnou vazbu, že ta jejich aktivita měla význam. To jenom jako říkám jako příklad toho. Pak pokud jde o to, nepamatuji si všechny ty připomínky, ale pokud jde o to bydlení, jako o sociální bydlení, my jsme dali, já jsem jako o sociální bydlení na Praze 13 mluvila na fóru rodinné politiky a z této, vlastně na základě toho, té zkušenosti praxe, to tady vlastně funguje, jsem byla oslovená z fakulty sociálních věd do projektu, nebo jako autorka projektu konsenzuální konference návrat lidí bezdomova do rodin, nebo do bydlení. A musím říct, že jako úspěšně jsme se toho zúčastnili pod tedy za Prahu 13. A je to tak, že tady vlastně my, sice tady tolik bytů není, jako pro sociální účely, ale my máme 12 bytů pro magistrátu hlavně města Prahy. A tyto byty vlastně používáme pro sociální účely pro rodiny, které se dostávají do tísně. A krom toho tady máme krizové byty, jako které využíváme pro ty mimořádné situace, kdy vlastně se třeba usne ze dne na den matka s dítětem na ulici. Takže tyto věci máme pokryté. A i teda s podporou vedení, jakoby hranice, máme vlastně jakoby i fond pro tu minimalizaci rizik, když třeba ten člověk nemůže zaplatit nájemné z nějakých důvodů, tak aby jsme to mohli vlastně vykrýt a potom vlastně s ním dojednáváme zpátky kalendář. Takže to tady všechno funguje, ty rodiny máme podchycené v polokace nad bytovým výborem a myslím si, že to je na velmi dobrý úrovni. Děkuju. Tak děkuji za vysvětlení.
uzavírám rozpravu k akčnímu plánu rodinné politiky, který schvalujeme, a dávám hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel? Pro 28, nikdo proti, 3 se zdrželi, děkuji. Dalším bodem 9, smlouva o zřízení věcného břemene z predistribuce pozemku 2005/5 na přeložku kabelu, standardní materiál, otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat. Kde je prosím pro, kde je proti, kdo se zdržel. Obdobný materiál predistribuce, jo, 31, pro, proti 0, nikdo se nezdržel. Dalším bodem obdobný materiál predistribuce kabel, otevírám rozpravu, končím rozpravu, budeme hlasovat o zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. Pro 31, nikdo proti, nikdo se nezdržel, bylo přijato, děkuji. Bod číslo 12, smlouva o zavření smlouvy, budoucí smlouvy, zase predistribuce, obdobný materiál, otevírám rozpravu, končím rozpravu. Budeme hlasovat, kdo je prosím pro, kdo je proti, kdo se zdržel. 31 pro, proti nikdo, nikdo se nezdržel. Dalším bodem je návrh dodatku číslo 9 jednacího řádu zastupitelstva městské části Praha 13. V zásadě jedná se o drobnou úpravu v tom, že bude doplněno, že přenos takovéto hlasování, které je možné, když je někdo v karanténě na dálku, bude možný pouze v případě, že bude vyhlášen nouzový stav vládou České republiky. V tuto chvíli to splňuje, protože nouzový stav je vyhlášen, ale aby to nebylo do nekonečna, protože samozřejmě ten přenos dálkový, včetně toho hlasování, stojí nějaké peníze, takže je důležité, aby to skutečně bylo jenom v těch zřetelných případech, to znamená, že COVID tady nebude navždy a mimořádná situace také ne. Otevírám rozpravu, do které je přihlášen pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já bych chtěl v první řadě ocenit snahu městské části ušetřit ve chvíli, kdy ta technika není potřeba, jak jste řekl. Nicméně to navrhované řešení změny toho jednacího řádu mi přijde trochu krátkozraké, a to z toho důvodu, že máme tady pandemický zákon, který sice končí k letošnímu roku, ale samozřejmě tohle situace určitě si myslím, že může být i pro příští rok. A jde o to, že teď sice máme nouzový stav, nicméně já osobně teda jsem ještě nepochopil z vyjádření současné vlády, která ta omezení jsou ta, kvůli kterým ten nouzový stav máme. Jestli jsem to správně pochopil, tak většina těch omezení, která jsou prohlásilzené 15 zpětně, tak byla z toho důvodu, že byly špatně odůvodněná. Jestli to teda chápu správně, kdyby byla dobře odůvodněná vláda, postupovala nějak systematicky, tak by čistě teoreticky z mého pohledu neměl nouzový stav v tuto chvíli nastat. Navzdory tomu, že ta situace samozřejmě v tuto chvíli je vážná. Tím narážím na to, že by se mohlo stát, že bude vážná situace, jako je teď, někdo z nás skončí v karanténě nebo v izolaci, a tím, že nebude vyhlášen nouzový stav, tak bude odepřena ta možnost se toho zastupitelstva zúčastnit. Mě tady teda musím říct, trochu mrzí, že to nějakým způsobem nebylo se mnou nebo s kýmkoliv z našeho klubu konzultováno předem, vzhledem tomu, že jsem byl původním navrhovatelem toho té části jednacího řádu o té distanční prezenci. Nicméně bych chtěl tady teda v tom případě otevřít diskuzi nad tou úpravou. Jednak teda chtěl bych se předem omluvit, tu informaci jsem dostal, nicméně jsem ji založil. Jak dlouho dopředu je potřeba tuto techniku objednat, abychom ji případně mohli zrušit, když budeme vědět, že nikdo takový se tady nenajde, kdo by potřeboval být distančně připojen. A na základě toho případně teda upravit, že lze jaksi
si nekonat distančně, pokud do nějakého data před konáním zastupitelstva by dotyčný nebyl. Případně tam zanést ten nouzový stav tím, že pokud je nouzový stav, tak vždy ta technika, mimo nouzový stav nějaké dny předem. Děkuji. No a já asi v tom se lišíme, si myslím, že v jednoduchosti je krása. To znamená, že pokud je vyhlášen v České republice vládou nouzový stav, tak neřešíme, jestli je legální nebo není legální. To nejřeší potom soudy. My tam nemáme napsáno, že pokud je v České republice vyhlášen vládou nouzový stav, v závorce legální, to tam prostě nemáme. Prostě pokud je vyhlášen, tak v tu chvíli tak to upravujeme jednací řád. Jinak samozřejmě nic vám nebrání dát pozměňující návrhy, o kterých budeme hlasovat. My zatím musíme vždycky rezervovat ten přenos nějakých zhruba týden předem. A jestli chceme něco fakt zamotávat, tak se do toho budeme pustit a bude to zajímavý. Pan zastupitel Kolář. Děkuji. Já nerozporuji tu část tím nouzovým stavem, že pokud je nouzový stav, tak ano, vždy, to si myslím, že je v pořádku, to opravdu jako jednoduché a jasné. Rád bych teda přidal ten pozměňovací návrh, že pokud nouzový stav není, tak je potřeba tu žádost o ten online přenos, tu distanční, dodat týden předem, pokud teda je to opravdu ta část, kdy neplatíme ani žádný stornou poplatek. Na to máte právo, prosím, abyste předal návrhovému výboru. Do diskuze k tomuto bodu nemám nikoho přihlášeného, proto končím k tomuto bodu diskuzi. Poprosím, nejprve budeme hlasovat o protinávrhu pana zastupitele Koláře, poté budeme hlasovat o návrhu, tak jak je předložen radou a schválen oddělení legislativně právní. Děkuji. Jo, pan zastupitel Kolář teprve píše ten právní názor. Ano? Ta situace vznikla z toho důvodu, jak jsem vám říkal, že kdybychom to diskutovali předem, kdybyste dali vědět, že to bude ne z jednání zastupitelstva, tak jsme si to mohli vyjasnit a mohlo to být tady předložené. Ten materiál byl normálně standardně, nebyl na stůl. Já vím, že nebyl na stůl. Prostě to standardně. Já tomu rozumím standardně, ale už byl připravený jakože návrh na zastupitelstvo. Já narážím na to, že jsme se o to mohli povolit předtím, než byl připraven na zastupitelstvo. Já se omlouvám. Nikdo neoslovil, že byste se mnou o tom chtěl bavit. Ten materiál se takhle dostali. Takže vás poprosím, to vám nikdo nebere. Připravte nebo dejte nějaký protinávrh. Já nejsem proti nějaké demokratické diskuzi. Nicméně, doufám si říci, že tyhle ty věci i z hlediska toho covidu jsou dělané někdy docela jakoby za nějakého pochodu, který přichází, vláda různě něco vyhlašuje a podobně. Já netvrdím, že tenhle ten návrh je geniální. Snažili jsme se ho ve spolupráci s legislativci nějak udělat. A zdráhal bych se, i kdyby to návrh kterýkoliv jiný zastupitel, zde tvořit něco z hlediska právního vidění světa a podobně, třeba v souvislosti s jednacím řádem, abychom si prostě nenaběhli. To je celé, protože já sám nejsem právní. Myslím si, že taková ta úprava, neříkám, že je geniální, ale vy tam chcete, jestli tomu dobře rozumím, že i v případě nevyhlášení nouzového stavu, pokud někdo bude týden ještě před zastupitelstvem v karanténě, aby to mohl nahlásit, aby jsme tady objednali ten přenos. Takže nějakým způsobem to zkuste sformulovat, dejme to návrhovému výboru a můžeme o tom normálně hlasovat. Děkuji. Pan zastupitel Radnička. Já jenom abych zareagoval na to, že se teď kolegu dostal trošku do situace, jakože tady otvíráme téma, které jako jsme nezvedli dříve. Já jsem vám o záměru našeho klubu nebo o žádosti vlastně tuhle tu věc prodiskutovat, psal mailem stejně tak jako na předsedy ostatních klubů několik týdnů, možná už nevím, měsíc, dva zpátky. A vlastně vaše jako reakce, a omlouvám se, teď si mi někde jako zapadl přímý mail nebo nějaký váš telefonát, jako vlastně byla, že
jste akorát jako se schůstrovou informací vlastně poslal, tuším, paní Šetrovou za mnou s informací, jo, stojí to tolik a tolik a jde to zrušit jako tehdy a tehdy, ale vlastně jako, jako žádný zájem na tom pobavit se jako prakticky, jak by to mohlo vypadat, jsem já naopak nezaznamenal od vás a potom jako těžko tady vlastně jako, aby měl kolega Kolář připravený v kapse jako 7 návrhů v reakci na to, že jako na argument A vy řeknete prostě B, jo, na argument B řeknete C, to jako dost dobře nejde, jo, proto jako tuhle diskuzi vlastně otvíráme, jo, jako jestli opravdu, a já to nemám nastudovaný, jestli ten pandemický zákon opravdu má řešit to, že nebude nouzový stát. A víme, že vlastně ten pandemický zákon jako pro tohle bude možná velmi pravděpodobně prostě využít, takže ten nouzový stav pravděpodobně nebude. No tak si teď jako schvalujeme jednací řád, jako kde si právě nabíháme na vidle, jo, ale nevím, to je... Ano, my jsme byli osloveni, že by bylo dobré to upravit. Legislativní právní připravil, jakým způsobem si myslí, že by bylo nejlepší to upravit. Upravilo se to na základě toho požadavku, šlo to do rady, včas jsme to rozeslali, vy jste mohli, dejme tomu, tam nějaké připomínky říct, ale já jsem netušil, že na takovouhle marginálí chcete vést nějakou sáhodlovou diskuzi. Mně to prostě nepřijde nic jako světoborného, asi je to moje chyba, ale jako jestli toužíme hodiny sedět nad jednou větou a diskutovat a scházet se, tak já myslím, že pro občany městské části jsou daleko důležitější věci, než diskutovat opravdu nad tímto. Já si dokonce myslím, že my tam totiž nezaneseme úplně všechno, proto je to tak jednoduchý, protože ten pandemický zákon a všechny vyhlášky ministerstva zdravotnictví se mění úplně za pochodu, my nevíme vůbec to, co přijde nebo nepřijde. Proto jsme tam dali ten nouzový stav a toho. To je v zásadě celé, nebo nejjednodušší by úplně bylo vykašlat se a jakýkoliv nouzový stav a pandemický zákon říct, že prostě zastupitelstvo hlasuje jenom tak, že jsme všichni přítomní a o toho vrátit se k původnímu stavu, taky je to řešení, jo. Ale já nevím, já nemám jako nějaký, já mám spíš expresivní výrazy na to, že to ním rádím se v něčem. Pan zastupitel byl nějak technicky, pak pan zastupitel Hrdíčko a pak návrh usnesení nebo projektu. Já teď ještě jednou děkuji za udělené slovo. Já skutečně tedy nepřestávám žasnout a nechce se mi každý rok opakovat kolegům z Pirátské a strany a včetně Zelených to, že jsou řádně zvolenými členy zastupitelstva městské části Praha 13. A k tomu vlastně titul toho zastupitele, mají svá práva, který se bohu teda domáhli, ale mají i své povinnosti. A tak jako jsem už kolegovi z Pirátů ve finančním výboru vysvětlil a asi to zřejmě pochopil, že když chce něco a má nějaký dotaz, tak musí přijít předem, když ten materiál má, tak jak přijde sem na ten úřad, zjistí si to, tam městnanci úřadu, včetně vedoucích, jsou svým způsobem povinni mu být k dispozici, ovšem ne ty materiály mu dávat domů do kapsy nebo posílat mailem, předložit, aby se na tom podívat a nastudovat to. O to víc nechápu, proč jste po panu starostovi, jestliže předloží nějaký bod, aby vám telefonoval, diskutoval to s váma, to máte přijít vy a zeptat se ho. Děkuji. Technicky pan zastupitel Kolář, pak pan zastupitel Hrdlička. Já vidím, že pan Pastrňák teda taky nechápe spoustu věcí. Já nerozumím tomu, co je špatného na diskuzi předem. Zvláště, jak jsem to... Já nejsem nějak poražený, zase jako nemyslete, že jste to se mnou nediskutovali, když jsem to nahrál původně. Jenom mi to přijde celkem normální se o tom povádat předem, než je to na stole. Protože ty materiály chodí týden předem samozřejmě, tak zvláště v této situaci, jak vy nás tady vyzýváte, abychom chodili na úřad. Já se třeba snažím co nejvíc minimalizovat svoje sociální kontakty. Byť jsem očkovaný, ale nepřijde mi to fajn prostě zbytečně někam chodit. Obzvláště zrovna stála situace, druhý týden jsem musel řešit, že jsem byl v kontaktu s nakaženým, a tady rozhodně nebudu běhat po úřadě a s někým se stýkat a pak ještě by mě někdo nařknul z toho, že jsem tady někoho nakazil. Jo. Takže já jenom jsem poukazoval na to, že by bylo fajn si některé věci, které mi přijde, že se dají koncentrálně vyřešit, neříkám kvůli každým prkotině, ale tohle mi přijde celkem zásadní věc. Tady pan starosta narážel na nějaké párování ohledně hlasování zastupitelstva. Jako
Doufám, že to nenastane, ale nechci být zlej, ale vy se ještě budete divit jednoho dne, až tady nebudete mít lidi na hlasování a budeme třeba potřeba schválit rozpočet. Jo. Jako, já si myslím, že to je vstřícný krok s obou stran a já se to snažím tento bod se upravit takovým způsobem, aby vyhovoval všem. Takže já nerozumím, co tady je kolem toho za logika. Rozhodně nechci nic zbytečně komplikovat, já souhlasím s tím, že jednoduchosti je krása. Ale myslím si, že bychom to měli dělat tak, aby to dávalo smysl, ale abychom se potom nedívili, až přijde nějaká situace a pak tady prostě je nevím co. A děkuji, jenom bych si dovolil připomenout, že projedná návrh dodatku jednacího řádu zastupitelstva ohledně způsobu hlasování v době nouzového stavu, tak abychom se pokud možná v svých příspěvcích vrátili k tomu meritu tohoto bodu. Na to se bych ještě doplnil na to, co říkal předřečník, že se ještě budeme divit, tak já myslím, že já už se opravdu nedokážu divit čemukoliv. Paní zastupitelka Ečeková, poprosím. Ne, já jsem měla jenom takovou prosbu vůči všem, teď to neberte, jestli politicky v té nebo té straně. Prostě osobně vás prosím, jako zdravotník, je opravdu ten nouzový stav. Máme pořád platnou strategii bezpečnosti České republiky, to znamená ústavní zákon 110 z roku 98. Je taky platný, to je zákon o bezpečnosti. Takže opravdu byl vyhlášený nouzový stav. A já bych vás poprosila, kdokoliv chcete napsat nějaký protinávrh, tak ho napište, ale ukončeme už tady tyhle ty dohady. Máme tady daný bod, hlasujeme o něm a pak se posouváme dál, ale opravdu znova opakuju, jsme v nouzovém stavu a mělo by se to všechno zredukovat na minimum. Děkuju. Zastupitel Hrdlička. K alternativu k časové redukci osobního zasedání může být jako distanční, ale to je jenom jako poznámka, nebo chtěl bych zareagovat v rychlosti na pana kolegu Pastrňáka. Já, byť jsem to teda zmínil, tak jako neočekávám, že mi bude volat osobně pan starosta a žádat se mě, jestli může předložit nějaký bod, ale máme tady třeba výbor pro informatiku. Jo, takže tohle je typický bod, který já bych třeba čekal, že se objeví tam a zastupci ze jednotlivých klubů, včetně toho našeho, tam o něm mohou diskutovat. To je jedna věc. Druhá věc, jenom abych se vrátil zpátky jako na tu věcnou rovinu. Tím důvodem, proč kolega Kolář předkládal původně návrh na, za náš klub jako na distanční zasedání, byl ten, abychom vlastně, jak teď připomněl, byli akceschopní. V případě, že tady opravdu jako významná část zastupitelstva bude v karanténě nebo lehne s covidem, dojde k nějakému schvalování důležitých bodů, bude to trvat další dobu, cokoliv, tak abychom tu možnost měli. Seznali jsme, že je to bod užitečný, proto jsme si to tady vlastně i schválili a do toho jednacího řádu zařadili, s tím, že vysvíme tam nějaké omezení v podobě toho, že je to možné jenom pro lidi v karanténě. A pak vlastně jako nastala ta praktická situace, kdy my jsme tady měli a i dneska jakoby máme vlastně relativně velký ansámbl, který je připraven zajišťovat zasedání případně izolovaných kolegů, což stojí nemalé peníze a tady bych chtěl kontrolovat trošku tomu, že jste říkali, že jako občany zajímají jiné věci. Já si myslím, že pokud tady každé zastupitelstvo dáme několik desítek tisíc, tak mě opravte, pokud nemohu si přesně tu částku. A zároveň bychom nemuseli, tak je to škoda. No? Proto vlastně jako ten můj návrh jako za náš klub byl snahou možná o nějaký gentleman agreement, jako pojďme si třeba říct, že jestliže v pondělí nebudeme mít před středečním zasedáním zastupitelstva žádného člověka v karanténě, je velká pravděpodobnost, že se to do středy nezmění, pojďme se domluvit a tohle to tady nespolávat. No. Stejně to ve finále slouží jenom jako, aby bylo liteře jednacího řádu učiněno za dost. Ve finále se z toho ani nestýmuje, nevím, jestli ten záznam se nějak užívá, ale to je teď vedlejší. No a v okamžiku, kdy vlastně vy přicházíte s návrhem, pojďme tam dát nouzový stav a jsou tady okolnosti, které vlastně jako jsou možná jako rizikem pro to, aby tohle to bylo zase možné použít. V případě, že nouzový stav nebude vyhlášen, ale situace bude stejně jako by významná kvůli covidu, protože možná pandemický zákon nebo nevím, no tak jenom
jako upozorňujeme na to, jestli tím jako splníme ten důvod, proč jsme ten jednací řád vlastně měnili a proč ho tam máme. No? Tak ano, já v tomhle případě jako uznávám, měli jsme přijít jako dřív žádostí, znovu jsme měli přijít nějakou žádostí o diskusi, když na to první nebylo vyslyšeno, když je tady tenhle bod na programu, ale jako někdy je to o tom, že některé body třeba speciálně i na ten výbor jako IT, co se týče třeba distančního zasedání výboru v případě nouzového stavu. Tam prostě dlouhodobě se snažili řešit, ale bohužel jako tam, kde není vůle, tak to je komentář. Děkuji, čili končím rozpravu, mám tady protinávrh, o kterém bychom hlasovali nejprve. To znamená úpravu za odstavec 1, pokud je tato skutečnost nahlášena týden před konáním zastupitelstva nebo je včera vyhlášen vládou nouzový stav. O tomto budeme hlasovat po zaznění zvukového signálu. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 7, proti 3, zdrželo se 20, návrh nebyl přijat. Hlasujeme o původním návrhu, tak jak jste dostali v termínu návrhu úpravy jednacího řádu. Po zaznění zvukového signálu budeme hlasovat. Kdo je prosím pro, kdo je proti a kdo se zdržel? Pro 24, proti 1, zdrželo se 6. Děkuji. Dalším bodem jsou dotazy a interpelace, které tímto otevírám. Do různého nebo do dotazů a interpelací? Dobře, pan Zeman. Dobrý den. Moje interpelace se týká podivné opravy chodníků ve směru od konečné velká ohrada vnitrobloky směrem k směrem jako k poště. Jeden se opravoval, pak se tam sundal z asfalt, na ten nechal ležet, pak se to opravilo. Ten další se sundal asfalt, už měsíc to tam je, beton, a neděje se nic. Lidé to pochopitelně kritizují. Já bych ještě jednu poznámku. V Česku, jak se kolem nouzového stavu dělou nevědomé věci. V Polsku používají ta epidemie, za to mnoha potřeby vážou a je to mnohem jednodušší, přesnější, nevím, jestli by tady se ještě nevědomé dobrová to na stav epidemie, a když to tam tohle bylo něco to jiného. Děkuju. Odpadaly se kolektory, TSK tam dělá opravu s tím, že dochází právě k propadům, tak jak bohužel na té straně Velké ohrady, kde je ten ujíždějící a nestabilní povrch mimo jiné, nebo podloží mimo jiné, proto jsme tam dělali tu úpravu vytvořených parkovacích míst, které začaly ujíždět a museli jsme udělat také opravu, takže to je ten důvod. Dále dotazy a interpelace, nikdo, končím dotazy a interpelace, otevírám od různé. Končím bod. Pan zastupitel Volář. Děkuji za slovo. Já jsem chtěl jenom na závěr komentář k tomu nouzovému stavu, co jste říkala paní radní Ječeková. Já si nemyslím, že to, že je vyhlášen nouzový stav, něco mění na té diskuzi tady. Všichni, co jsme tady, jsme už měli možnost se jít očkovat. Někteří z nás dokonce i na posilující dávku. V první řadě. V druhé řadě myslím si, že nikdo tady nikoho nenutí být, teda minimálně to doufám. Já samozřejmě nepreferuji nějaké nesmyslné zouhavé debaty, ale nevidím důvod, proč se tady snažit nějak zkracovat a omezovat debatu na základě nouzového stavu. Nicky pan zastupitel Zeman, pak pan zastupitel Mašek. No tak já jsem to pochopil tak, že paní radní Čechová to myslela samozřejmě dobře ve smyslu toho, že bychom měli omezit tu diskuzi na to nejnutnější, co se zejména týká občanů a co je zajímá, nikoliv na ty bagatelní záhyby, které se tady odehrávaly v tom bodě třetím, takže bych nám chtěl poděkovat za ten apel.
Paní zastupitelka Ičeková technicky. Já jenom bych chtěla sama sebe doplnit. Mě šlo hlavně o ty osobní dohady. Nemáte připravený ten protinávrh předem, jo? Takže to bych spíš očekávala, že je to pružnější jednání právě době nouzového stavu. A to, že je někdo buď kontraindikovaný na očkování, nebo má vakcinaci za sebou, ať už první, druhou, ono je to vlastně jedno, vy můžete taky onemocnět a můžete to roznášet. Jo? To není jako automaticky, že nikdo neonemocní. Děkuji, pan zastupitel Mašek. Děkuji za slovo, pane starosto. Děkuji za slovo, pane starosto, na vás chci všechny pozdravit a chci se vám informovat o výpadku příjmu střediska sociálních služeb na konci roku v rámci druhého kola dotačního řízení. Než bych vám to chtěl vysvětlit, to krátký, ale řekl bych jednu věc, středisko sociálních služeb je financovaný ze 4 zdrojů, je financovaný z vlastních tržeb, je financovaný z příspěvku zřizovatele, a potom je financováno grantem na města Prahy a potom dotací. To jsou čtyři základní pilíře financování, přičemž středisko ty dotační tituly a ten grant vlastně používá na financování mest přímé péče zaměstnavatelek a sociálních pracovníků, a je to tak podle zákona o sociálních službách. Nicméně se stala nepříjemná situace, kdy my jsme v druhém kole dotačního řízení žádali Ministerstvo práce a sociálních věcí o dotaci, která vlastně spočívala v navýšení tarifů, které byly nařízeným vlády přiznány pečovatelkám pro rok 2021. Podotýkám, že ty pečovatelky jsou zahrnuty v krajské síti sociálních služeb, čili je to vlastně věcí, je to vlastně podpora. Jednak podpora krajské sítě, je to podpora vlastně ze státu, která to proudí ale vlastně každoročně. Stalo se to, že my jsme žádali na to navýšení těch tarifů o 1 088 000 a dostali jsme pouze 260 000. Já jsem okamžitě informoval tom pana starostu a radu a rada nám teda pomohla tím, že nám vykryla ten deficit ve výši řádově 829 000. Na to souhlasilo to na minulé radě. Co říct na závěr, já jsem chtěl pro to jenom říct, že za celou dobu, zaprvé za celou dobu mé práce, tady se to ještě nestalo. Jsem z toho docela smutný, protože mám takový pocit, že v době covidu by se to dít nemělo. Druhá věc je, víte co, když vám vláda řekne nařízení vlády, že musíte zvýšit tarify, a to udělat musíte, ale předpokládáte i B, že na to budou peníze. Na to prostě peníze nejsou a tak to musí zaplatit městská část. Prostě když nemám peníze na něco v rámci rodinného rozpočtu, tak neutrácím. A teďka možná mluvím sám proti sobě, ale ty mzdy o tom jsou. Nejen, že točím inflační křivku, ale v podstatě, že na to ještě nemám rozruším situaci u organizací a je nás víc v Praze v rámci krajské sítě, tím, že nejsou schopní financovat službu těm potřebným, kteří to potřebují. No a ohledně hlavního města Prahy, musím říct, že hlavní město Praha byla z hlediska státní dotace pošťákem. Nicméně já nemám ani jednu reakci na to, že by třeba hlavní město Praha jako kraj, jako garant krajské sítě sociálních služeb, kam teda padá naše organizace, nějakým způsobem protestovala nebo prostě zvedla ten prapor a řekla, takhle ne, státe, my tady máme organizace, které vytvářejí krajskou síť a tu garantujeme, a nejenom nemáme část financování pro lidi, kteří potřebují pomoc. Tak jsem chtěl pouze říct tohleto, protože si myslím, že městská část se zachovala velice slušně, kterou by za to všechno poděkoval. Ale myslím si, že to není dobře v době covidu jako přistupovat k věcem, které považuji za zásadní. Děkuji za nepříznivou informaci, za chvíli. Když to shrnul, tak vláda rozhodla, že budou zvýšeny platy a tarify v těchto zařízeních. U nás se to týkalo částky 1 200 000, přeposlala pouze na hlavní město 200 000 pro nás, které nám to dalo, nebo 200 něco, a 800 nebo skoro 900 000 doplácela městská část, což je teda šílený.
A bohužel povzdech i k tomu, že hlavní město se v žádném případě na našich informací nebojovalo o to, že by ty peníze měly přijít. To je jenom pro informaci. Takže to je jenom třeba i k rozpočtu. Jo. Vy říkáte, že někdy ten rozpočet je jiný, než je schválený. Podle to prostě byly peníze, o kterých jsme vůbec nakušili, že se můžou stát a přes 800 tisíc šlo na mzdy z rozpočtu městské části. O to bude nyní asi hřejiště, sekání trávy a podobně. Pan zastupitel Kolář. Děkuji za slovo. Já jsem chtěl ještě zareagovat na to, co říkal pan místostarosta Zeman ohledně, že bychom měli diskutovat to, co občany zajímá. No, ono je trošku blbý, když ten občan sem nemá možnost tu přijít, nebo například sledovat z nějakého online streamu, respektive přijde mi trošku hloupé, že tady opozice musí tuto roli suplovat, zvláště ve chvíli, kdy tady máme tu techniku na ten online přenos. Ale jak jsem už asi zaznamenal dneska a v předchozích zasedání, přijde mi, že někteří z vás jste asi už možná trošku otržení do té reality toho, těch lidí, kteří chodí do ty práce a jednak za normální okolností jsem opravdu 10 dopoledne chodit na zastupitelstvo, abyste něco mohli poslechnout, případně vyjádřit svůj názor, naprosto nereálné. A obzvláště teďka v době covidu by mi přišlo naprosto samozřejmé, že ten online stream bude k dispozici tak, aby přesně všichni občané, kteří o to mají zájem, mohli si tuto diskuzi poslechnout. Tak, děkuji. Já myslím, že každý občan přijít může, nikdo mu nebrání v době covidu a nikdo vám nepřikazuje, že to musíte streamovat. Na druhou stranu možná je dobře, že sem občanem za stolik nechodí, že musí poslouchat některé výlevy. Děkuji, končím tento bod a končím dnešní zastupitelstvo. Uvidíme se s těmi, kteří můžou, mohou a jsou akceschopní. Aby příště 17. 9. hodin na